Týden utekl jako voda a je tu další díl pořadu Plzeň v kostce. Tentokrát se podíváme na to, jak vypadalo setkání mladých hokejbalistů na plzeňské radnici. Mladé hokejbalové naděje, které se pyšní například titulem vícemistři světa, se na radnici setkali s radní pro školství a sport Irenou Rotovou. Mezi probíraná témata patřily například průběh zmíněného mistrovství, pocity mladých sportovců z dosažených výsledků nebo jejich další cíle. Po opravách Wilsonova mostu se město Plzeň rozhodlo znovu zprovoznit mýtné domky, které na mostě kdysi sloužily k vybírání mýta, a to od každého, kdo chtěl po mostě přejít. Je to most v podstatě úplně ten nejstarší kamenný nebo poslední kamenný most, který se udělal v Rakousku-Uhersku, to znamená v tom roce 1912-13 zastavěla firma Miller Kapsa. No a v té době se ještě mýto vybíralo, takže mýtní domky ztratily funkci velice záhy a rychle po první světové válce a už v té době první republiky byly užívány nějakým obchodním způsobem. A právě na něj teď chce město navázat. Předpokládáme, že i v těchto mýtních domcích bude nějaké prostě možnosti jejich využití, ovšem budou velmi přísné. V podstatě reklama tam bude jednoznačně omezena na určité plochy, které budou vymezeny těm nájemcům. A ten tovar, který se tam bude moc prodávat, tak bude velice drobný, protože ty výdejní okénka, která jsou tam replikována v těch mýtních budkách, tak prostě umožňuje pouze nějaké drobné věci, jako jsou třeba cigarety nebo tušky nebo něco takového. Mýtné domky na Wilsonově mostu prošly celkovou rekonstrukcí, stejně jako celý most. Mýtní domky v podstatě byly ve stavu, kdy jsme u nich našli, řekněme, v některé z nich původní dveře, v jiné zase původní okénka, která byly směrována nad řeku. Z těch jsme vytvořili vlastně takový soubor, který potom se stal vzorem pro repliky všech těch výplní, které se v té buce znovu vytvářely. Prostory bude pronajímat centrální městský obvod ve spolupráci se správou veřejného statku. Domov svaté Zity, který sídlí ve Sladkovského ulici číslo 16, poskytuje od pondělí 23. června služby svým prvním klientům. Starý obytný dům se rekonstrukcí proměnil v objekt chráněného bydlení a nabízí seniorům byty různých velikostí. Cílem jeho správce, kterým je Městská charita Plzeň, je poskytovat starým lidem především jistotu a bezpečí. Projekt Světovar, v rámci kterého se měla odehrávat část programu v roce 2015, kdy bude Plzeň evropským hlavním městem kultury, nebude dokončen v plánovaném termínu. Město proto našlo náhradní prostor. My ve spolupráci s městem vlastně rozvíjíme možnost umístit velkou část toho programu, který byl plánovaný na Světovar pro rok 2015, do prostoru depa dopravního podniku v areálu Cukrovarská. Depo v Cukrovarské ulici nabízí velkorysý prostor pro pořádání kulturního programu, jako jsou třeba výstavy. Díky dispozicím depa můžeme ve větší míře oslovit vlastně kreativní lidi s využitím dílen, s využitím sdíleného prostoru. Na Světovaru bylo objeveno ekologické zatížení ve formě izolace z korkodechtu. Ta bude muset být na náklady města odstraněna. V areálu bývalého pivovaru totiž nemá vzniknout jen kulturní fabrika 4x4, ale také nové prostory pro městský archiv. Zastupitelé města schválili novou vyhlášku o odpadech. Ta mění dosavadní způsob vyvážení odpadu a dotkne se tak každého majitele nemovitosti. Odpadovou revoluci se pro Plzeňany změní hlavně to, že vlastně nebudou již moci si vybírat svého smluvního partnera sami, ale partnerem se pro ně stane město. To znamená, že nadále zůstane vlastníkům nemovitostí nebo občanům možnost výběru počtu, četnosti a velikosti nádob, ale budou ty nádoby objednávat vlastně prostřednictvím plzeňských komunálních služeb u města Plzeň, které jim pak následně tu službu zajistí. Občané města budou platit za skutečně odvezený komunální odpad, a to až o polovinu méně, než platí doposud. Město tím chce podpořit třídění odpadu do speciálních kontejnerů na sklo, papír a plasty. Rovnice je tedy jednoduchá. Čím méně komunálního odpadu vyhodíte do popelnice, tím méně za jeho vyvezení zaplatíte.
V novém systému samozřejmě budeme usilovat o co možná největší podíl vytříděných odpadů, protože každý odpad, který neskončí v černé popelnici, to znamená takový ten směsný aušus, když to řeknu, tak je pro nás jeho likvidace nebo využívání levnější než dávání na skládku. Vyhláška vejde v platnost od 1. září příštího roku. Děti v Plzni na Doubravce se mohou těšit z nových herních prvků a také z dvou z brusu nových hřišť. Rozhodli jsme se tak proto, že jsme očekávali, že je o to ze strany veřejnosti velký zájem a budovali jsme některé nové dětské hřiště a potom jsme rozšiřovali i některé stávající, kde jsme viděli, že chodí hodně dětí a byl tam nedostatečné množství těch dětských prvků. Nové hřiště vzniklo například v ulici Ke Kukačce. Tam jsme instalovali velkou herní sestavu, lanovku, dvě pružinová houpadla a vahadlové houpadlo a pískoviště. Stálo to celkem 500 000 korun. Pak dále jsme rozšířili dětské hřiště v parku v Homolkách, kde ke stávajícímu velkému dětskému prvku jsme nechali instalovat dětskou houpačku Hnízdo, asi za 100 000 korun a potom pružinové trojhoupadlo, které stálo cirka 60 000 korun. Součástí hřišť jsou také nové cvičební prvky, které mohou využívat nejen děti, ale i dospělí. Další dětské hřiště, které jsme rozšířili, je velké dětské hřiště v ulici Pod Vrchem, kde jsme dali navíc také houpačku Hnízdo za 100 000 a vedle toho jsme postavili taky cvičební prvky cirka za 200 000 korun. A dospěli jsme na závěr tohoto dílu. Sportem jsme začali a sportem i skončíme. Podíváme se totiž na mezinárodní tenisový turnaj. V Plzni se odehrál 44. ročník oblíbeného mezinárodního tenisového turnaje Ex-Pilsen Wilson Cup, na kterém si v minulosti zahrála třeba taková hvězda, jako je Mária Šarapovová. V letošním finále dvouhry se utkala Češka Miriam Kolodziejová se Švédkou Fanny Ostlundovou. Češka potvrdila roli favoritky a vyhrála hladce 6-1 a 6-2. Singla chlapců ovládl druhý nasazený Ind Sumit Nagal.